Před zahájením sezóny získá dřevěný kostel svatého Mikuláše v Hradeckých Jiráskových sadech ochranný nátěr, který by měl přispět k prodloužení životnosti šindele. V tomto týdnu pracovníci provedli očištění kostela. Samotný nátěr v ceně 240 tisíc korun by měl být dokončen během května. Ochranný nátěr se provádí až po letech po položení šindelu, aby šindele trochu zestárly a dobře přijímali ochrannou nátěrovou hmotu. Nyní je fáze čištění, kdy z plochy dřevěných šindelů s pomocí vapky se odstraňují prach, mech, prostě co se tam za těch několik let usadilo. Barevnost kostela by se zásadně neměla změnit. Je vybrán odstín velice světlý, takže kostel nám nestmavne. Měl by vypadat o trochu lépe, protože na tom neošetřeném dřevě se více usazuje ta špína, nečistota. Po ošetření bude v podstatě takový jako čistounký. O část financí na tuto akci město zažádalo o dotaci z programu Regenerace městských památkových rezervací a městských památkových zón z Ministerstva kultury. Kostel svatého Mikuláše původně stával v obci Habura na Slovensku. V roce 1740 tam však postavili kostel kamenný a dřevěný odprodali Malé Polaně. I Malá Polana si časem postavila svůj kostel a dřevěný tenkrát zakoupilo za 12 000 korun město Hradec Králové. V roce 1935 byl kostel umístěn do Jiráskových sadů a ještě tentýž rok byl po drobných úpravách slavnostně otevřen jako památka padlých za první světové války. V září roku 2016 na něm byly zahájeny rozsáhlé opravy a v létě roku 2019 byl znovu zpřístupněn veřejnosti.